Zdravo a fit s Fitshaker podcastom. Tento podcast ti prináša virtuálne fitko Fitshaker.sk, kde nájdeš stovky videí s profesionálnymi lektormi a fit inšpiráciu v podobe množstva skvelých receptov, článkov a kníh. Ahojte, krásny deň vám želám. Dnes je tu so mnou Jan Caha. Ahoj. Vítaj, som veľmi rada, že si prišiel a trošku ťa tak predstavím na úvod. Ty vedieš fitness inštitút, už nejakých 10 rokov, si tam lektor a tiež odborný garant a tiež ešte študuješ na Masarykovej univerzite. Čo presne? A studiu obor kinantropologie, předně děkuji za pozvání tady do toho podcastu. A studiu obor kinantropologie, což je takový slovo, který není úplně známý. Tak když... dobré, před podcastem se rozcvičit, vidíš, já jsem se nerozcvičila, tak trošku se zakoptávám. No, to je takový jazykulám trošku. Že ještě raz, ako? Kinantropologie. Kinantropologie. Přesně tak. Mm-hmm. A slyšíš tam to z toho to slovo kinesis, jako pohyb. Mm-hmm. Znamená, je to nějaká nauka o pohybu člověka, vlastně zahrnující úplně všechno, od nějaký historie, budoucnosti, současnosti, výživy, pohybu, tréninku a z životního stylu, regenerace a tak dále. Všechno, co si představíš pod, no, pod tím slovem pohyb a člověk v pohybu a nějaký vývoj toho člověka historicky. Toto ma bude veľmi zaujímať, ale ešte by som bola veľmi rada, keby si doplnil, že čo všetko ďalšie robíš, čo som ja nespomenula. Já se vždycky definuji jako fitness nadšenec, takže to je asi ta nejzásadnější ráno definice. Ráno vstaneš a těšíš se na cvičení. Přesně tak, těším se na to fitness, všechno to, co to zahrnuje. Ne, a v podstatě veškerý pracovní život, veškerý osobní život a tak dále se vždycky trošku motal okolo fitnessu. To znamená, ty už jsi zmínila fitness institut jako vzdělávací zařízení, kde jsem garant, majitel, v podstatě ta hlava těch skvělých lidí, kteří dneska vytváří fitness institut. Zároveň působím v České komoře fitness jako součást výkonného výboru, takže rozhodujem o tom, co se děje v podstatě v té, řekněme, biznisové sféře fitnessu v České republice, nebo nějakým stylem do toho intervenujem. Zároveň teda studuji na Masarykově univerzitě a přednáším většinu těch fitnessových témat, respektive učím, takže takový ty zásobníky cviků a tak dále. No a zároveň jsem přispěvatelem, případně bývalým jako redaktorem různých magazínů, ať to byly magazíny o zdravém životním stylu, o pohybu, právě o fitness, a o čemkoliv dalším, tak tohle jsou, řekněme, takový ty hlavní obory, plus závodím, závodil jsem ve fitnessu, plus trénuju dneska už primárně bikini závodnice, fitnessky. A spím k tomu přesně. Kolko hodin? A furt... Jsi nespal velmi dobře. Ne, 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 nesem spal dobře. A snažím se přemýšlet kolik. A 7 hodin. 7 hodin. Hovoríš, že si fitness nadšenec a já se ti teda přiznám, že já ten celý fitness svět vnímám nie úplně tak zdravo. Ale budem velmi rada, keď mě do toho tak trošku vtiahneš a zasvětíš, lebo já tím, že má skôr zaujíma yoga a možno taký jiný druh pohybu, tak toto celé fitness mi přijde nie úplně zdravé, či už na psychiku lidí, alebo možno aj na fungování těla. A přitom yoga by mohla být jedna, řekl bych, ze součástí toho, co dneska vnímáme jako fitness, protože spousta těch fitness center nabízí různý jogový programy a různý podobný, řekněme, pohybový aktivity, protože to, co by ideálně mělo definovat to slovo fitness, ty to možná vnímáš z té soutěžní sféry. Jo? Což samozřejmě podoba toho výkonnostního sportu je trošku jiná, nežli podoba toho, řekněme, rekreačního nebo toho komerčního. Takže to, co by fitness, vlastně to slovo, ta podstata toho slova, vyvinutá někdy 30-40 let zpátky, a měla reprezentovat, tak je takový ideál té starořecké kalokagátie, to znamená nějaké spojení duše a těla a rozvoje v obou těchto oblastech, to znamená toho jako psychičná, to znamená učím se nějakým novým pohybům, učím se vůbec nějakému vzdělání ve výživě, v regeneraci, a v péči o to tělo a zároveň pracuji nějak s tím fyzičném, to znamená starám se o tu svoji schránku, která potřebuje být zatěžována, potřebuje mít nějaký pohybový vzory, potřebuje tady toto a rozvíjím to k nějakému ideálu, který znamená zdraví. Jo. A máš pocit, že aktuálně, keď vnímáš svět fitness, lebo si v tom a určitě ty se to snažíš teda viesť týmto spôsobom, ale vnímaš to, že ľudia, ktorí sú v tej fitness komunite, to majú v sebe nastavené takýmto kalokagatickým zdravým spôsobom? A pokud se podívám do té, možná mám nějakou idealizovanou
myšlenku nebo předpoklad. Jo. Ale pokud se podívám do té komerční sféry, tak vnímám to, že ty lidi čím dál častěji si dneska uvědomují, že mají to zdraví a že se opírá přesně tady o tyhle základní prvky. Jo. Takže tam určitě samozřejmě pak je tady ta druhá sféra, která je ta, řekněme, soutěžní, ta fitnessová, která už se taky trošku mění, ale která je samozřejmě spojená s nějakými, řekněme, extrémy ve snižování množství tělesného tuku, extrémního množství tréninkových jednotek, řekněme, i s nějakou dopingovou historií a podobně, což není ta ideální cesta samozřejmě a častokrát, a to je pro mě trošku škoda, jo, že lidi si to fitness přesně spojí tady s tímto, co se těma médiama propírá, ale není to úplně tou hlavní podstatou. Jo. I ten závodník, i ten fitnessový nadšenec, sportovec, cokoliv dalšího, v sobě má někde tu myšlenku toho, že OK, tak já chci cvičit, chci dělat výživu, chci to vést k nějakému zdraví a pak tady mám nějaký vrchol, přes který musím prostě přejít, abych si zkusil tu soutěžní sféru anebo to soutěžení, ale pak se zase vrátím k tomu ideálu. Mm-hmm. Jo. Když to řeknu jednoduše, pokud by většina té populace žila aspoň částečně trošku tak, jako žijou ti fitnessoví závodníci, řekněme, mimo tu soutěžní přípravu, tak si myslím, že jsme celospolečensky daleko zdravější. Mm-hmm. Je ta hlavní idea. Dobre, tak mne sa asi táto moja predstava vytvorila práve kvôli tomu súťaženiu a budem teda hovoriť za seba ako za ženu, keď som teda videla možno nejaké fotky žien, ktoré naozaj už ani ako ženy nevyzerali a prišli mi, že už sa ani nevedia usmievať, sú natreté nejakou tmavou hmotou a stláčajú ako keby to svoje telo, ktoré vôbec nie je krásne, nežné, ženské, meké, ale je proste stvrdnuté a to mi potom už príde aj na iných úrovniach, ako keby tela, že tá žena je proste stvrdnutá ako prosto muž. A tú pevnosť vo mne práve, že evokuje muž a že prečo to vlastne ano, je nějaký ideál krásy, v kterém se soutěží. V některých soutěžních kategoriích je fakt, že už ta ženská krása je vnímaná trošku jinak. Je vnímaná z toho pohledu množství té svaloviny, minimálního procenta tuku a tak dále, což jde proti fyziologii té ženy. Jo. Ale pak jsou tady velmi hezké kategorie, typu těch bikini závodnic a tak dál, který přesně by měly reprezentovat tu krásu té ženskosti ještě s poměrně přirozeným procentem tělesného tuku. A ostatně jednou z těch charakteristických vlastností tady té kategorie je jakási feminita, ženskost, ta krása ženská a tak dále, která se trošku hodnotí a hraje tam, řekněme, takový subjektivní pojem nebo tu velkou část. Takže jsou i takovýhle fitnessový kategorie, které by měly reprezentovat tu krásu. Na druhou stranu je fakt, že od té běžné veřejnosti nebo od toho běžného náhledu té veřejnosti na tu soutěžní sféru fitnessu se to zřejmě vymyká ve všech směrech, ať je to kategorie měkčí, ať je to kategorie tvrdší. A zase lidi tím, že mají rádi ty extrémy, tak se častokrát prezentují přesně tady tyhle extrémní formy těch závodnic, který už nejsou prostě fyziologický, to ne, ale je to nějaký vrchol toho soutěžení, vrchol té soutěže a častokrát ten závodník takhle vypadá na jeden den v roce, pak se vrátí k nějakému běžnému vizuálu a kdyby se potkal možná někde na ulici, tak si zřejmě ani neřekne, že je to on, jo, protože ta holka bude zřejmě hezky tvarovaná, bude svalnatá, bude funkční a bude vypadat zdravě. A to je přesně ten ideál, který já si pod tím představím. Jo. Takže jasně, my vnímáme nějakou soutěžní sféru, která je trošku odlišná od toho běžného standardu, ale zase je to nějaký vrchol soutěžení. Jo. Spousta jiných sportů taky na tom vrcholu vypadá úplně jinak. Jsou to lidi, který bys v reálu nepoznala. Jo. Takže si myslím, že to není až tak špatně. Ja sa len pýtam, že či to potom nie je príliš zamerané na tú estetiku. Vieš, aj už je nejaké takéto výrazné porovnávanie a keby sme otvorili hlavy a duše tých žien, že čo sa tam odohráva, vieš, že aký ako keby za tým zámer, že či vôbec vnímaš, že v budúcnosti to či už ženám alebo mužom bude treba takýmto spôsobom sa porovnávať a naozaj neísť viac do toho funkčného, úplne zdravého, lebo ten jeden deň v roku, pre ktorý maká, že pre ktorý si odrieka, že pre ktorý nežije, že ja neviem, možno bežný život, lebo máš nejaký neskutočne silný režim. Možno aj to, že vznikajú tam rôzne poruchy príjmu potravy potom, že ako keby ja osobne by som to úplne že zrušila. Vieš, že na čo? Že to nemá so zdravím podľa mňa nič spoločné. Jasne. A ty si zmínila dôležitý bod a to je nejaká estetika. Jo. A fitness samo o sobě, když se podívá na nějakou kategorizaci toho sportu,
tak je kategorizováno jako koordinačně estetický sport. Mm-hmm. To znamená, jasně, ta estetika tam hraje ten zásadní bod, respektive tu zásadní roli. A byť chápu, že z toho dnešního pohledu, kdy se díváme na vlastně krásu toho těla z mnoha různých úhlů a vlastně každý to tělo je nějakým svým způsobem krásný, tak to úplně není poplatný té době. Ale bohužel, je to sport, prostě pokud chceme nějaký měřitelný výsledky, a který se dají měřit celoročně, tak pro ty lidi prostě ta soutěžní sféra není, no. Ale je to sport, který je o estetice, o tom porovnání té subjektivní, ani já nechci říkat krásy, jo, ale o tom subjektivním výzoru a prostě je to jedna z těch forem hodnocení. No. Nemáme ještě žádnou, řekl bych, měřitelnou jednotku, na který si můžeme říct, OK, tenhle vypadá celoročně prostě nejlíp, tak to bude král toho fitnessu, ale máme tady ten jeden den, na který se snaží všichni připravit. Jo. A pokud bych to vnímal zase z pohledu a nějaký atraktivity těch soutěží anebo toho fitnessu jako té soutěžní sféry, tak si myslím, že ta atraktivita mírně roste a ty kategorie se furt trošku otevírají a už to přesně směřuje k tomu, že každý je schopen si tam najít to, v čem se možná chce někdy uplatnit, protože ať chceme či ne, je to sport, prostě do kterého, na kterým se dá excelovat po pár letech tréninku relativně a je to sport, který by dlouhodobě měl vést k nějakému vyššímu zdraví, protože se ty lidi naučí spoustu věcí ohledně výživy, spoustu věcí ohledně pohybu a spoustu věcí ohledně životního stylu a pokud si zachovají přesně tady toto do té běžné sféry nebo do toho běžného života, tak si myslím, že si z toho můžou vzít jenom to plus. Jo. Ale jasně, já vím, na co narážíš, já vím přesně, co myslíš. A zase bych to úplně nerušil, ten sport, to by mě přišla strašná škoda. Dobré, já jsem extremistka tiež, hej, ale povedz mi, že čo těba možno viedlo, alebo čo ti robilo dobre na tom, že si súťažil, lebo ja tu mám poznačené, že si naozaj bol v 40 kulturistických súťažiach. A ja bych to dneska definoval spíš ako fitness súťaže. A mě samotného asi nejvíc motivovalo to sebepoznání. Pro každého závodníka, který si projde fitnessem, tak je vlastně strašně obohacující každá ta příprava, protože se pozná z úplně jiného pohledu. Jo. A je jasný, že my se nějakým stylem chováme v těch standardních podmínkách. Máme dost jídla, máme relativně prostor na odpočinek, ale pokud nás někdo, a teď to beru zase ze svého pohledu, a nemusí, svého. Nemusí to tak vůbec být, někdo nebo něco zatlačí do toho na kouta nebo k té zdi ve smyslu toho, že najednou tady je toho jídla méně, té energie méně, ale pořád se k tomu musím jako hýbat víc a víc a snažit se to tělo dostat přes nějaký fyziologický práh, tak nám vlastně ukáže tu duši anebo tu osobnost v úplně jiných obrysech. Hmm. Jo. Najednou je to úplně jiný člověk, poznáš úplně jiný svoje chování a je pravdou, že je to spojený s extrémně silnou motivací a s nějakou psychickou výdrží. Co motivovalo těba? Tak naozaj, lebo asi keď si sa spoznával, tak si vlastne zisťoval postupne, že tá motivácia možno nie je taká, ako si si na začiatku myslel. Mm-hmm. A v průběhu té kariéry se zřejmě ta motivace trošku mění. A je fakt, že já, když se zase budeme bavit o tom soutěžním fitnessu, tak jsem začínal závodit v 15 letech, závodím do dneška, to znamená, je to nějakých 18 let zhruba soutěžení, takže samozřejmě v těch dorosteneckých juniorských kategoriích je to nějaká jiná motivace, nežli pak v té dospělosti, kdy už vlastně si nechceme nic moc dosáhnout nebo jako dokázat, ale chceme nějakým cílem naplnit přesně tady tohle svoje jako sebepoznání a nějaký aktuální potenciál. Co jsi o sebe zjistil? Takže, a když bych řekl ještě tu motivaci, jo, tak ta zásadní motivace vždycky byla překonat to svoje já z předchozích let. Jo, být prostě lepší nežli ty předchozí roky, porazit sám sebe na té stage. Je paradoxní, že v tom fitnessu je vlastně tou největší překážkou ten člověk sám. Nejsou to vůbec ti soupeři. Vždycky, a to je takový charakter, nebo taková jako charakteristická vlastnost přesně tady těch fitnessových soutěží, že ten člověk spíš bojuje více sebou, nežli s těma soupeřima. Pak ta soutěž, kterou ty vnímáš, tak je nějaký vrchol, ale daleko víc ten člověk bojuje jako sám se sebou přesně ty 2-3 měsíce, protože podlíhá nějakému paradoxu toho soutěžního fitnessu, což je ta enormně jako nízký podíl té energie oproti tomu ohromné množství těch tréninků a toho bíde a tak dále, což je extrémně psychicky náročný. Mm-hmm. A teď k té otázce, kterou jsem teda zapomněl, jaká to byla. Já ti dám ještě raz. Jasně. Co konkrétně těba to naučilo o sebe?
A po nejakom tvojom možno vnútornom prežívaní, teraz nemyslím to, že keď 3 dní poriadne neješ, tak si možno nervóznejší, ale že dáš to a že vlastne dokáže tvoje telo fungovať bez toho jedla, že to telo je v podstate zázračné, že sa dokáže skvele regenerovať a tak ďalej. Ale skôr ma zaujíma to tvoje vnútorné prežívanie. A asi mne to vyloženě obohatilo o to, co dneska využíváme v tom biznise. To znamená o nejakú disciplínu, takže naučilo tý disciplíne. A takový to překonávání těch, řekněme, drobných bolístek toho běžného života, že si vlastně řekne, že o nic nejde pořád. A něco, co se dneska přenáší i dál do té práce, jo, což je nějaký jako schopnost přesně dotahování těch cílů a nějakých jako naplnění toho, co si řekne, že chceš udělat, tak prostě uděláš. Tak a tady bych to nazval jako sebedisciplína nebo nějaká disciplína, tak asi takhle. Mm-hmm. Potom možno teraz k sebedisciplíne žien. Mm-hmm. Lebo my ženy sme iné, sme také plynúce, možno niektoré viac doťahujúce, možno niektoré menej doťahujúce, ale to je taká naša kvalita. A teraz keď začneme možno, alebo budeme hovoriť o možno úplných začiatočníčkach, alebo o ženách, ktoré majú bežný ten život a chcú nejak vyzerať, ale nemajú nejaké súťažné ambície. Mm-hmm. A ako si možno zachovať alebo naučiť sa byť sebadisciplinované? Já se možná navážu ještě na to, že nemají soutěžní ambice. Já si myslím, že to je strašně důležitý, že to fitness jako soutěžení je až nějakým vrcholem, nadstavbou nad cosi. A to základní fitness, ta myšlenka, to znamená být zdravý, hýbat se, jíst kvalitně a tak dále. Takže pojďme prehupnout vlastně k tomu zdravému fitness, to, co mi chceš teraz ukázat, že ako to má být, nie k tomu soutěžnému. Ta by měla být zachovaná. No a v podstatě asi je nejzásadnější uvědomit si proč. Proč to ten člověk dělá, respektive proč chce přesně takhle začít žít, protože to je ta základní motivace do toho, u toho vydržet. Jo? A co je vlastně tím jako vrcholným bodem, kam to chci dosáhnout. Protože já si myslím, že lidi si jednak dávají takový cíle, který jsou častokrát až nereální, který je spíš odradí od toho nějakým stylem jako progresovat v tom životě a na druhou stranu si úplně neuvědomí, co všechno to bude obnášet. Takže pro mě jako nejdůležitější, a to je třeba to i, a jakým stylem já pracuji, ať už s těma svýma klientkama nebo závodnicema a tak dále, tak je vůbec to samotné uvědomění si proč. Protože častokrát se dostaneme přesně k tomu, jo, já potřebuju zubnout a tak dále, ale proč vlastně? Proč? Co je ten motivátor? Co je ten hnací motor? Je to to, že se, já nevím, mně nelíbí tady ty 2-3 kila, nebo je to to, že mě tamhle manžel, přítel, kdokoliv naznačil to, že jsem, nevím, tamhle mám nějaký tuk, tamhle mám nějaký tuk, je to vlastně ta moje vnitřní motivace, anebo ne. Takže pro mě je zásadní to proč. A to si myslím, že by si i spousta těch žen mohla uvědomit na startu, a než se vůbec pustí do něčeho takového. Je to pro mě ta motivace, měl bych se toho držet, chci se toho držet, OK, pokud to motivuje mě samotného, tak jsem u toho schopen zřejmě vydržet. Mm-hmm. A potom teda, ako si tu motivaci dáme tomu udržet? Alebo ako na něj popracovat? Akože na mě funguje pravidelnost, to znamená, že aj keď si dám 10 minut denně, ale že tá pravidelnosť jednoducho, že je pre mňa vyhovujúca, lebo sa cítim dobre, lebo to je taký ako keby môj rituál, hej? Že to hovorím vyslovene, že za seba. A čo by si možno ešte ty odporúčal? Z mýho pohľadu je zásadní vytvořiť si ten návyk. No. Jo, ja bych to zase bral a vyloženie ako prakticky a sice tak, že jo, někdo má tu ambici toho, že najednou se pustí do toho zdravého životního stylu, začne cvičit, začne se stravovat zdravě nebo kvalitně, začne k tomu nějakým stylem regenerovat nebo se vnímat ve vztahu ke spánku a tak dál, ale častokrát přesně si dá ten nereálný cíl anebo chce změnit 180 prostě stupňů svého života, absolutně to otočit. Takže nějaký pravidelný návyk na poměrně malý změny, které se v tom životě dějí. To znamená, fajn, mám tady nějaký benchmark, mám tady nějaký odrazový můstek, který jsem teďka aktuálně já, tak pojďme změnit jednu prvotní věc. Pojďme k tomu přidat prostě to, že začnu chodit. Pojďme k tomu přidat to, že se jednou za týdne podívám. To nemusí být fitko, může to být yoga, pilates, cokoliv dalšího. Přidám nějakou jednu pohybovou aktivitu. Pojďme k tomu přidat to, že najednou začnu spát o půl hodiny díl, nebo si vyvětrám v té místnosti a tak dále.
a pojďme každý měsíc prostě na to nabalovat nějaký nový další zvyk. Protože přesně to, co ty lidi po čase demotivuje, když toho točím tu otázku, je to, že najednou žijou úplně jiný život. Život, který jim není vlastní a u kterého jsou schopni vydržet 3, 4, 5 týdnů, ale pak se jim to vlastně strašně znechutí. Takže vydržet každý měsíc, dva u nějaký ty nový věci, u toho nového návyku a posouvat to přesně dál a dál k tomu, aby ne zachovávali nějaký fitness, ale aby byli zdravější a přesně si udrželi tu kvalitu, vysokou kvalitu toho života až do nějakých vyšších let, jo. Protože jsme furt zvyklí na to, že okolo 50, 60 to končí a tam to přesně končit nemusí. Mm-hmm. A tohle je přesně to, co k tomu vede, nějaký postupný návyky a nějaký pozvolný, prostě malý krůčky, který já budu skládat do sebe, až se z toho vytvoří ten obrovský komplex té změny. Ale asi je důležité, aby ty kroky byly mně přirozené. Aby som aj tu v týchto momentoch bol k sebe úprimný a bral to, že... Já si myslím, že ta hlavní linka je právě ta zábavnost, nebo něco, co mě baví, ať už v pohybu, nebo v čemkoliv, a protože když to zase vztáhnu na ten svůj obor, na nějaký pohyb, tak si častokrát lidi jako myslí o této aktivitě, že je lepší na hubnutí tadle, že je lepší na cokoliv dalšího, pustí se do toho a vlastně to vůbec nebaví. Chodí sice na tu, já nevím, na nějaký hítko a tak dále, jsou z toho uřícení a všechno, ale strašně to nebaví a chodí na to jenom proto, že se z toho hubne. Jo. Takže nějaká zábavnost si myslím, že je důležitá. Já mám opačný příklad, jsem seděla teraz v piatok s kamoškami, jsme tady taky babinec a jedna kočka je naozaj vyslovene taký ten typ chalana. Ona je krásná, blondinka, ale miluje bicyklovanie a vo všetkom sú ťaží. A presne niekto povedal, že aby si bola ženskejšia, tak začni štrikovať alebo niečo. Ona začala štrikovať. Zuzka, pozdravujem ťa. A ona začala štrikovať tie svetre na výkon. Že a idem už štrikovať 5 svetrov za... Vieš, že predsa len to ako keby v nej zostalo. A ako keby netreba potlačať v sebe to, čo máme, že naozaj si to nájsť tak, ako potrebujem. Přesně tak. No. Jo, zrovna třeba pro takového člověka je potřeba to, aby překonával nějaký svoje minulý já nebo nějaký svůj cíl a přesně toho motivuje, jako do toho štrikování asi pletení, že jo, jsem pochopil. Ano. Toho... Ihlice, asi si pochopil, keď jsem ti ukázala. Jo, hej, do toho pletení a tak dále. Jo, takže každý z nás je schopen si tu aktivitu, anebo cokoliv v tom životě trošku upravit pro to, aby ho to bavilo, ať je to, já nevím, cokoliv, výživa a tak dále. Protože přesně v tomhle smyslu to ty lidi odratí a demotivuje. Mm-hmm. No, poďme aj k strave, lebo to je tiež dôležité, hovorí sa, že až 70% od nej závisí. Čo teda nerada počujem. To já taky strašně nerad slyším, protože jedno nemůže stát bez druhého, že jo? Já se můžu stravovat 100% dobře a pokud se k tomu nebudu hýbat a pokud k tomu nebudu spát, tak mě to vlastně k ničemu nebude, ale pokud se budu hýbat a zase se k tomu stravovat úplně špatně, tak to zase k nějakému výkonu nepovede. Takže jasně, my jsme furt zvyklí něco škatulkovat a dávat tomu nějaký procentuální hodnoty, ale zrovna ve fitnessu by mohlo platit přesně to, že je to všechno o nějaký jako harmonii společný, jo? Což já trošku vnímám i řekněme z toho tvýho oboru, z jogy, pilates a podobně, ale přesně tohle by mohlo platit, jo. Takže jasný, výživa je důležitá. Tak bych to přešel. Já keď jsem rozmýšlela, že o čom sa dnes vlastně s tebou budem, tak si hovorím, že rozoberím s tebou sacharidy, bielkoviny, hento, tamto. A hovorím si, že už je toho tak veľa a že vlastne na nič nie sú nejaké úplne pravidlá, že jasné, nejaké pravidlá tam sú, či už od lekárov, sú stále nové štúdie, ale už je toho tak strašne veľa, že sa v tom strácame. A mne sa veľmi páči, že ty ješ intuitívne. Ale to možno už aj preto, že si celým týmto prešiel a už vieš, čo je pre teba dobré, už si si odskúšal. Takže možno človek, ktorý to nemá za sebou, tak jednoducho možno nevie hneď skočiť na to intuitívne jedenie, ale povedz mi možno také nejaké zásady, ak si teda tiež to nemôžeme tak nazvať, že zásady, ale ako si máme predstaviť to intuitívne jedenie? Možná zmíním ten hlavní obrys toho intuitívneho stravování a zároveň to, na co je navázané. Tím hlavním obrysem je to, že v podstatě člověk se stravuje tak, aby to vedlo k nějakému vyššímu zdraví. To je pro mě ta primární myšlenka. Aby to naplňovalo nějakou tu aktuální potřebu. Ať už potřebu ve vztahu k nějakému vývoji, to znamená, chci více svalu, méně tuku a tak dále, i to může být jako potřeba, tak řekněme uživení těch potřeb, který ten člověk má. Ať už energeticky, tak živinově a tak dále, a tak, aby byl schopen prospívat, ať už zdravotně, nebo na těch tělesných tkáních, na čemkoliv dalším.
Co je druhý bod, a to je ten bod kritický, je to, že ne každý z nás z dnešního pohledu už dokáže tu intuici využít. Působí na nás celá sada různých věcí, od nějakých mediálních masáží, marketingu, čehokoliv dalšího. Našich vzorců. Už po nějaký zvyky, vzory, a rodinný působení a tak dále, který tu intuici přeci jen jako dlouhodobě omezují. A zároveň a je to styl jako významně navázaný na nějaký, já nechci říkat znalosti, ono by to pak vypadalo, že mám nějaký znalosti, já to si nemyslím. Tak, nemyslíš si, že máš znalosti? No, ještě určitě ne, nějaké máš. Ještě ne tolik, kolik bych jako chtěl mít, ale na nějaký poznání v té výživě, tak bych to definoval. Takže je to významně vázaný na nějaký poznání, ať už sebe sama, tak a na výživový, abych věděl, co mám jíst, kdy, jak si to můžu dovolit a co mě říká to tělo, že teďka aktuálně chci. Takže to jsou ty hlavní obrysy a proto se nedá nějak kategorizovat to, kolik já vlastně potřebuju sacharidů, bílkovin a tuku. Mm-hmm. Můžeme říct o tom, že jasně základní linkou toho intuitivního stravování je standardní racionální výživa v nějakých obrysech, která se zřejmě bude motat okolo těch běžných doporučení, ať už WHO nebo všech ostatních institucí, které se starají o naše zdraví z pohledu výživy, ale nedá se říct vlastně ten základní obrys. Dá se říct ta základní myšlenka, kterou je to, moje intuice mě má říkat to, jak se mám stravovat pro to, abych byl zdravější, výkonnější a možná spokojenější. Mm-hmm. Ako to máš ty u sebe? Že čo vnímáš ty na svém těle, že ti robí dobré? A myslíš z pohledu výživy? Mm-hmm. A přesně nějaká pravidelnost. Jako ono se to furt bude motat okolo těch podobných rysů. Mm-hmm. Jo, to znamená nějaká pravidelnost, nějaký naplánování té výživy a nějaký předpoklad toho, co se bude za ten den dít. Proto třeba z mýho pohledu je zásadní jakýsi plánování toho dne ve vztahu nejenom k práci, ale i k výživě a ke všem těm ostatním prvkům. To znamená ubezpečit se v tom, co mě ten den čeká, vědět, že tam bude nějaký pohyb, že tam bude nějaká práce, že tam bude nějaký čas na to jídlo a přesně si podle toho rozfázovat a rozplánovat to, kolik toho jídla zřejmě budu potřebovat a kolik mě ta intuice zřejmě jako dovolí. Mm-hmm. Tož je těžký uchopit, to chápu a teď ano. Jsem ti moc nenahrál. Nie. Ja myslím, že sa chápeme a myslím, že aj ľudia, ktorí nás počúvajú a sledujú, takže asi pochopili, že o čo ide. Skôr si myslím, že keď niekto začína, tak si, ja neviem, pripraví raňajky alebo pripraví si obed, porozmýšľa nad tým, že čo bude mať na večeru a potom sa veľakrát stane takým otrokom toho. Vieš, a byť otrokom jedla alebo cvičenia, tiež budeme mať dovolenky a takéto dovolenkové obdobie, čas takej radosti, uvoľnenosti a potom stále riešiť, že čo idem jesť, toto nemôžem, alebo vieš, sadneme si, ja neviem, kamaráti za jeden stôl a už iba vidíš takéto, že toto nemôžem, mm-hmm. toto nemôžem. Keď niekto hovorí, vieš, že nestať sa tým otrokom. Jo, presne. A lidi vnímajú tú zdravou výživu anebo tú racionální stravu přesně ako nejaký krabičkování, škatulkování, nejaký pevne daný mantinel. Jo. A to je něco, o co jak doufám, tak Fitchaker a všichni ostatní se snaží prostě tu veřejnost trošku zbavit. Byť jasně, každý z nás by měl mít přehled o tom, co jí, kolik toho za ten den zhruba sní, protože častokrát nás to překvapí, že je toho buď moc, anebo málo, že to úplně neodpovídá těm potřebám, který máme, ale pak nad tím vlastně převzít takový drobný nadhled a říct si, OK, tak mě dneska asi nevadí to, že si tady dám nějakou buchtu nebo nějakou čokoládu, na kterou mám prostě chuť a splní mě to nějaký další jako senzorický potřeby. A nebo tady naopak asi nebude vadit to, že když teďka nemám hlad, tak prostě nesním to jídlo, který mám naplánovaný v těch 14 hodin a tak dále. Nic se neděje, jde mě o nějakou dlouhodobost, nějaký dlouhodobý kontext, který se následně projeví v tom zdraví. Jo. Takže a z mýho pohledu tou základní myšlenku je jakýsi převzetí té nadvlády nad tím jídlem, ne tak, aby to jídlo mělo nadvládu nade mnou, jo, nebo nějakého nadhledu, tak abych byl schopen vlastně reagovat na ty aktuální situace. Jo. A to jako ta hlavní podstata vlastně zdravýho stravování nebo té kvalitní výživy a toho rozmýšlení a racionálnosti nad ní. Jo, přeci jen racionální stravování nebo racionální výživa vychází z termínu ratio, neboli myslet, přemýšlet a tak dále, takže ta hlavní pointa by mohla být i tady. Mm-hmm. Hovoríš, že racionálne, ako keby jedenie alebo rácio, ktoré nás nejak vedie a potom sú to aj emócie, ktoré nás vedú. Přesně tak. A jsme produktem našich emocí. Tohle je jedno z témat, který neustále dostávám, ale je fakt, že to okolí a všechno ostatní na nás má prostě obrovský vliv,
který se následně propisuje i v těch ostatních aspektech toho života, ať už je to z pohledu stresu, nějaký radosti a nějakého veselí a tak dále, což se následně musí vždycky promítnout i do té výživy a následně i do toho pohybu, anebo do nějaký kvality toho pohybu. Takže jasně, emoce jsou velký činitel, a kdy samozřejmě je potřeba i v tomhle pohledu si trošku uvědomit, že ty emoce nás můžou táhnout nejenom, řekněme, pozitivním směrem ve vztahu k výživě, že OK, tak já mám z tohohle jídla dobrý pocit, anebo a tohle mě dělá dobře, tohle mě nedělá dobře, ale taktéž nás můžou táhnout přesně na tu druhou stranu. Z nějakého chronického stresu, z pohledu nějakých jako stresových hormonů, že nás jednoduše budou nutit prostě měnit tu skladbu té stravy, směřovat k nějakým, řekněme, méně racionálním potravinám a tak dále, protože to vnímáme jako to řešení toho problému, byť toto řešení vůbec není. Ako z toho potom vyskočit? Z toho takého vláku, keď dobre, dáme si, ako si spomenul, že dáme si tú buchtu, dáme si niečo sladké, ale potom to veľakrát býva taký spúšťač toho, že keď máme tie emócie, stres, niečo si dáme a potom si povieme, a tak už si znova môžem dať, alebo už je to jedno vlastne teraz, že ako z tohto vláku vyskočiť? Přesně, a ty jsi řekla to, že je to jedno, protože my máme v té době tu daleko menší schopnost kontrolovat ty své potřeby, jo, protože už si přesně říkáme, fajn, teď jsem ve stresu, teď mi to pomůže, a už je to vlastně jedno, tak já to ještě dál přeženu. Takže možná tohle bude jedno z těch důležitých uvědomění, že jo, fajn, nic se neděje, dám si jedno, OK. A nic se nebortí. I kdybych to snědl celý, tak se vlastně v dlouhodobém kontextu nic moc nestane. Představím si to za rok je to úplně marginální problém. Tak a tady tohle uvědomění si toho, že to jídlo není řešení, je to jenom nějaký jako hromosfot, který mě trošku pomůže, ale vlastně v dlouhodobém kontextu to nevyřeší. Já nejsem úplně dobrý psycholog, ani to nikdy nechci takhle říkat, ani kouč, ani mentor, ale a zase takový to důležitý uvědomění si, proč vlastně tohle nastalo, ta situace, a proč mám takový emoce a řešení možná a toho zásadního problému, který spouští ty emoce, tak pro mě bude v tom dlouhodobém kontextu daleko důležitější, nežli to, že to vyřeším jedním kouskem čokolády anebo nějakou buchtou. Mm-hmm. Takže máš pocit, že i ten svět fitnessu už se vyvíjí nějakým jiným směrem, alebo kde ho vidíš ty a ako to s ním půjde ďalej? Já nevím, jestli je to úplně svět fitnessu, anebo je to obecně ta populace. Já doufám, doufám, že to není nějaká idealizovaná myšlenka mojí sociální bubliny, že jsme pochopili, že máme nějaký zdraví i kvůli té době, která tady byla, a že máme nějakou imunitu a že je potřeba se o to zdraví nějakým stylem starat a pečovat. A pokud bych to bral čistě statisticky, tak se to ještě vůbec neprojevilo, ale věřím tomu, že za pár let se tady toto projeví a že najednou dostaneme ty data o tom, že se ty lidi začali víc hýbat, že začali víc navštěvovat, ať už ty posilovny, fitness, cokoliv dalšího, našli si nějaký volnočasový aktivity, anebo že se možná mění i ten spotřební koš. Jo. Takže byť tady byla nějaká doba, 2-3 roky zpátky, nebo 2-3 roky trvající, tak si myslím, že nevedla jenom k tomu špatnému, ale že možná vedla i k tomu pozitivnímu, že jsme si uvědomili, že máme nějaký zdraví. Mm-hmm. Ještě jedna věc, co si myslíš o pohybe, alebo o tom cvičení v posilňovniach, kde sú velikánske obrazovky, kde je človek proste oučaný hudbou a iba akoby nevedome dvíha nejaké železa, že jednoducho nemáš pocit, že aj do toho sveta fitness by bolo fajn vniesť ako keby také iné prostredie, také nejaké povzbudzujúce, aj to mentálne? No, ja som na tom odrostl, takže mne to nepřipadá až tak zvláštní. Ja som napríklad neviem cvičiť. Jo. A úplně nevím přesně, na co narážíš, ale zkusím se od toho trošku odrazit. A je fakt, že obecně celým fitnessem je potřeba trošku pohnout. Jo. A pohnout a přesně směrem toho zvědomění toho, co dělám. Ty jsi řekla, že tam zdvíhám nějakým stranem nevědomě činky. Telku a například tu hudbu jako něco, co má úplně od moju pozornosť berie preč. Vieš, napríklad aj to, že je asi dokázané to, že keď ja neviem, sústredím sa na ten sval, dobre, veľa žien natáča tie videá, že ako si spevniť zadok a že tam máš ako keby dať tú mysl, tak to na to myslím, že jednoducho dvíham tú činku a ja som si vedomá toho, že čo sa deje s môjim svalom a ako to robím, vieš? A nie, že niečo robím, som oučaný, pozerám sa hen tam na správy, niečo sa deje,
Jo, určitě. A je to nějaký zvědomění toho pohybu. Obecně bychom to nazvali asi nějakou vyšší neuromuskulární aktivitou, to znamená spojení hlavy a s tím svalem, a což z mýho pohledu zase souvisí s nějakou, řekněme, kvalitou edukace té společnosti, ať už fitnessový, anebo lidi, kteří se v těch fitkách pohybují, protože přesně chodí do fitka, dělají tam nějaký pohyby, neví, k čemu vlastně ten pohyb je a bohužel je to ještě furt relativně standard toho fitnessu. Jo, takže byť je tady spousta institucí, které se snaží vzdělávat ty lidi a trošku je posouvat v těch skillech dál, tak to ještě ne úplně platí a je strašná škoda, že my jsme nabředli takovýho dojmu, že můžeme chodit do toho fitka i bez toho, aniž bychom něco uměli. Jo. Nikdo z nás si nesedne do auta a nezačne řídit bez toho, aniž by si neprošel tou autoškolou, ale bohužel lidi jdou do toho fitka a mají pocit, že jsou fitness trenéři. Jo. Takže to je strašná škoda a je fakt, že ještě předtím, než vůbec něco začneme dělat v nějakým jako pohybovým centru, tak by bylo dobrý projít si nějakou pohybovou průpravou, abych byl schopen a věděl a něco o tom, co tam děláme. Jo. Ty to možná vnímáš z nějakého pohledu právě těch asijských kultur, že jo, kde to zvědomění toho pohybu, ať už Jose, Pilates, čemkoliv dalším, je nad tím pohybem ještě zásadní, jo, jasně. Dých. Tak u nás to tak bohužel ještě není. Mm-hmm. A to škoda, jo, určitě. Mm-hmm. Jan, ďakujem ti velmi pekne a vám samozřejmě tiež a těším se na vás na budúce. Ahojte. Počúvali jste Fit Shaker podcast. Já jsem Adriš Pronglová a těším se na vás na budúce.